Nevím, jak dalece mě bude slyšet, protože fouká vítr hodně. Já bych chtěl tady tím videem poděkovat v první řadě všem, co mi blahopřáli k narozeninám. A jsem rád, že si vzpomněli a možná si někdy vzpomnu dodatečně, to nevadí, já to beru taky. A další věc, kterou jsem chtěl na tuto videu jako říct, je to, že mě chodí občas dotazy, až v poslední době, kdy natočil třeba Tomáš Krákora, Kraken, pěkný videa o přípravě stravy, takový seriál, jako je to fakt fajn, jako v té přírodě, jak se vaří a tak dále. A tady se mi lidi, kdy taky něco natočím já. To souvisí s tím vzděláváním z ohně a vůbec s ohněm jako takovým, taky, že mám málo videí o tom. A třetí věc jsou přístřežky z přírodních materiálů. Já to uvedu na pravou míru, nebo ne na pravou míru, tak jak to vidím já, jak říkám. Začnu té stravy, já jsem trošku flink a venku si nevařím, nebo strašně málo, tak čínskou polívku, nebo si ohřeju nějakou buštavu peču někdy, když dělám ohýnek, což taky dělám málo, nějakou slaninu nebo tak. A základ mojí stravy jsou venku, je to ta škvarková pomazánka, nějaký suchý salám, něco v tenkým plechu, v té tenký konzervčanka paštika, chleba nebo nějaký ten, jak se říká, ne polystyren, ale ten, když se tomu říkalo knetkebro za mýho mládí, nevím, jak to se to jmenuje teď, prostě takový ty suchý extrudovaný chleby, ale radši mám normální chleb a to je asi tak všechno, k tomu si přidám nějaký oříšek, něco sladkého, třeba čokoládu hořkou nebo nějakou tu svoji míchanici s těma rozinkama. A pokud vařím něco, tak vařím v hospodě, protože jednou za čas, třeba za ty dva dny, nebo když podle toho, kolik dní jsem venku, tak zajdu třeba do nějakého spůdky a dám si něco dobrýho a potom z toho vydržím třeba celý ten den zbytek, protože já jim, abych žil a nežiju, abych je, takže já vůbec jako i doma jsem s jídlem docela dost skromnej. A taky si tím ušetřím na ty nože, že jo, samozřejmě, že neutrácím zbytečně za jídlo. A sedím tam u těch videí, ale bohužel se k tomu nějak nemůžu dokopat, abych něco natočil. K tomu souvisí i třeba nádobí, který nosím, protože já mám z hliníku eloxovaného takový ešus nebo nádobu s víčkem, která se dá použít jako menší nádoba. V tom mám vařit s bombou a na tom vařím. Je to asi takový pozůstatek těch mých cest do té Skandinávie, nebo spíš teda do toho Rumunska nebo na tu Ukrajinu, protože tam se všechno neslo na zádech a s jídlem se nedělali velký štráchy, protože se chodilo. Já jsem právě chodec a takový nomád bych řekl a na jednom místě nějak moc nevydržím, nachodím těch 20 kiláků pohodově, to znamená, že si přitom natáčím, něco fotím a tak dále, takže tomu jídlu nevěnuju takovou pozornost. Na to navazuje oheň. Oheň si dělám v lese dost málo kdy, tady třeba na tom místě, co se ty ohně dělají, nebo na nějakých tábořištích, kde vím, že se dělají ohně, abych nedělal ty ohniště nový, tak někdy si udělám ohně, hlavně teda spíš zimně, takhle v tom větru bych určitě si netrouf, protože přece jenom v lese se ohně rozdělávat nemají nebo nesmí. U nás je to problém, protože dneska už všechno někomu patří, soukromým osobám. Pamatuju si na dobu před 30 a více lety, kdy byly na krajích lesa cedulky kouření a rozdělávání ohně a táboření v lese zakázáno a dost se potom, myslím, i šlo. Dneska nevím, nepokouším to. A jak říkám, ohýnek si dělám hlavně v zimě, nebo kdybych někde ho musel, šlo mi o zdraví, nebo nějaký prostě spadnu bych do vody, nebo tak, tak bych se asi udělal. Jinak říkám, málo kdy, málo kde. A když, tak na takových místech, kde to dělá víc lidí, kde jsou jako obecně známý místa, kde se ten oheň třeba dá udělat. Přístřežky, ty taky se dá říct, že na to navazujou, přírodních materiálů. Zase, já chodím s hamakou, se spacákem, s karimatkou, s přístřežkem, abych to mohl střídat, kdyby nebyly stromy a nemohl jsem udělat hamaku, abych mohl si natáhnout, položit teda karimatku a lehnout si na zem. Přístřešek za pomocí dvou hůlek a je spaní taky, takže tu ty dvě formy spaní střídám. Někdy jsem si bral stán, ten už jsem teďka asi dva roky nebral. A stavění přístřešku z přírodních materiálů
na pochodu celkem se mi zdá dost jako neekonomický časově, protože ten přístřešek trvá 2 hodiny třeba. Je k tomu třeba materiál, suchýho dřívího tolik není, syrový zase budu řezat, budu dělat neplechu, budu dělat to, co by se dělat nemělo, nebo budu hledat nějaký polomy, abych to z toho ořezal, to je trošku problematický. Je to asi jiný někde ve skutečné divočině, kde prostě toho materiálu je spousta v zemích obrovských, jako je třeba Rusko nebo Amerika, nebo já nevím, ještě ten sever té Evropy, ale tady u nás si myslím, že mám prochozenou Šumavu, Český les křížem krážem, vracím se kolikrát po stejných cestách na stejné místa, takže vím, kde si ten přístřešek, ten svůj, můžu postavit za pár minut. A neříkám třeba, když jsem byl někde na táboře nebo tak, tak je to hezký si to udělat, ale pak se to musí zase rozebrat, protože většinou nám to někdo rozbije někde stejně. Viděl, našel jsem pár přístřešků třeba v lese, co někdo si pokoušel dělat, ale nevím, jestli hajný, prostě někdo jim to rozbil, takže nemá to až takový smysl, takže o tom taky videa natáčím. Natáčím videa o těch věcech, které dělám a které mám s nima zkušenost a běžně je dělám, a takže tuto nedělám, tak nenatáčím o tom videa ani o tom vaření, ani o těch ohních, i když o ohníku jsem asi nějaký video natočil, jak se zakládá, nebo já když se dívám na ty cizí videa třeba ze zahraničí, tak tam se to odvíjí právě hodně okolo toho takový táboření jako na jednom fleku, si myslím, jo, protože tam je už jistý zázemí vidět, že už tam třeba jsou po vícekrát, nebo je to opravdu země, když to řeknu takhle nikoho, ale jak říkám, u nás je to riziko, myslím si, že nestojí za to udělat nějakou nepříjemnost, takže takhle to asi mám já, to video nazvu, jak to vidím já, aby to bylo poznat, je to jenom můj názor, moje zkušenosti, zase nikomu to nepodsouvám. Rád se na to dívám, na ty videa, kde jsou tu ty věci, někdy jim svým způsobem závidím, protože, jak říkám, tady si udělat nějaký kemp, prostě si založit s ohněm, s přístřeškem a udělat si tam nějaký prostě ležení několika denní, je dost problematický.